Děkujeme. A následuje píseň Letěla Zozula, což je ukrajinská píseň. A bude trošku delší, je to takový epický příběh, takže možná nezvykle dlouhý, ale snad si ho i tak užijete. Na kaleně, taj stála kůň.
Děkujeme. Zůstáváme na Ukrajině a další písní bude píseň Dolina. Děkujeme, další písničkou je srbská píseň Raslo je drvo Topolovo. Tak, je před námi další taková epická běloruská píseň Štoj Pamoru. Štoj pa moru, moru sinja.
Děkujeme moc krát. A máme pro vás poslední píseň. A je to hebrejská píseň, taková modlitba za mír. Jmenuje se Šalom. Nečekaně. A takže je to taková modlitba, kterou bychom vám chtěli pomocí písně přednést. Děkujeme. A chtěli byste přídavek? Super, tak my tady máme ještě tak nečekaně pro vás jednu srbskou píseň, která se jmenuje Vrbice, vrbo, zelená. A pak už žádnou nemáme, takže kdybyste chtěli další přídavek, tak už nic. Děkujeme vám mockrát, my jsme ženská pěvecká skupina Mateří Důšky a děkujeme, že jsme vám tady mohli zaspívat. Užijte si odpoledne.